tak šťastné a veselé. Já to potřebuji větší, já si udělám větší. A ty to budeš dělat tady velké? Ale pro mě větší. Jo, ty to vypadá jak spartanská válka. Ta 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 ta. Je to tak, že je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 23. Jako podle mě bude fakt jednodušší nakreslit 6 borců, dát ke každému 4 balony a zkusit si, ať jedou pořadě. Kopa, já jim budu bouchat jako rytmus, někde, mimo záběr. Že prostě by mělo jet bum, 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 bum a tady tenhle ten, co kope první, už se přesunuje. A uděláme si šipky, kdo kam kope. Jo, pojďme, nemám už 6 fleků, jedno esko. Tak, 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 a ještě jedno. A ještě jedno, jasné. Jo, čiže, do jeska. Čiže to vyplývá, ale čiže žádný velký chaos to není. I čtverka kope esko a elitničku. Dvakrát esko. To bude jednoduché, to bude. Líška. Smekal. Pořád tady není zahraný ten první kop. Třikrát pečko, jo? Co on se pětila. Aha. Žádný velký chaos to není. Řeknička a ta kope? A ta kope dá pás na, na smetala a tento tam narve. Původní plán byl ten, že tohle to bude ta první sloka a druhá už tam bude znít jakoby originální písnička. Ano. A budou teprve zdobit ten stromek. Jo. To jsou fakt jako dvě nesourodé věci celkem. A potom záběr na ten stromek nahoru, který svítí na těma bazalama, na tou stravou a konec videa. Ne, vy nechte z takových legrácek. Když tak počkáme do zítřka, v pohodě. Začínám mít takový strašidelný pocit, že se ke mně začínám přibližovat s tou filmu. Baka, baka, plot. Proveň 6. Jo. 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 Počkej, tak ne, tak ne. A na dva uzle? Jo, na dva. Tak já to tam nedám. Tady je dvojka. Natálie. Dvojka. Jo, takže dobré. Pic, pic, pic. Jedna pauza. Já mám za brankou a já mám dobrou boku. Dobrý. A teď. Pic. A je tam. Pic. Máš to tam, ne? Doufám. Pojďte z nohu. Pojďte z nohu. No, lepší než jsem čekal. Pauza. Jak to vůbec máme? No. Tak měli jsme v plánu postavit ještě krásný vánoční stromeček. Můžeš na něj ukázat, kde je? Nevím, jestli ho vidíte, ale je tam. Tak já jsem ready, jo? Tak se snaž!
Pojď, můžeš.